u dalšího videa, což je zase Akta Z, ano. Série 2, epizoda 5. A to je, myslím, že kdyby... Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Poštufu musí to opakovat, to je jednoduchý, že to vidí a je to když on nepřeskočí. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Prostě nemluvili. Tyhle, vy ojta dvají dřív. A potom, milota ticha. Pak to... a posunutý. Doporučujeme diváckou zdrženlivost. Až dej, ty... Fauk, Arkansas, 2. května 1971. Tento tvor 2. května napadl jejich dům, vyděsil je a řádil na jejich verandě. Hlavním předmětem zkoumání se stala právě agresivní povaha tohoto tvora. Něco ho popadlo, mrštilo s ním o zem, následkem čehož upadl do šoku. Dokonce i v dnešním světě je bez pochyby hodně zvířat, která jsme ještě neobjevili. V roce 1997 bylo hlášeno neméně než 40 setkání s příšerou z Fauk. Ze všech tvorů, kteří jsou občas popisováni jako saskvačové, je příšera z Fauk nejnebezpečnější. To bude... Saskvač amerického jihu. Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Ale nová technologie nás nutí se ptát, co to je ve skutečnosti. Když to vidíte na vlastní oči, dál od té holky. Když to naše kamery zachytí, existuje to? Vstupte do říše, kde se fakta setkávají s fikcí. Opravdu viděla jsem to. Kde se věda setkává s legendami a kde ožívají noční můry. Střílej! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z Sasquatch. Když tady máme Souther Sasquatch, když tady máme další Sasquatch. Myslím, že se už je na Sasquatche, ale něco... Myslím, že jo. Dobře, moment, jen zaměřím. Sakra! Jo! Musíš mě varovat. No tak snad jsem tě nerozsuchal. Mohl jsi mi ustřelit hlavu? No tak. Dej mi to. Musíš mířit na terč. Já ti ukážu. Počkej, jsou ty stejný dabeře, který musí nebovat toto minulém video. Sakra! Snaží se vyrovnat svůj mindrák. Matthew, jsi na řadě. Matthew. Takže mušku na střed? Hej! Na podzim roku 2007 se manažer Matthew Barton vydal na venkov do Fauk v Arkansasu, aby se tam seznámil s rodinou své snoubenky Abby. Jeho budoucí švagrové Levi a Corbin Knoxovi se nabídli, že ho zasvětí do rodinné tradice lovu vysoké. Bylo to poprvé, co držel v ruce zbraň. Bože můj, Levi! Co? On se trefil. Nekecej. Tak se podívej. To mě kopni. To bylo výborný. Nejsi tak špatnej. Asi ti dovolím oženit se sestrou. Ten pád nebyl nadarmo. Myslíš, že můžete vynechat tu část, kde jsem upadl jak blbec? Ale to asi ne. Abby trvala na tom, abychom celý víkend natočili, aby to potom promítala na svatbě. Určitě nemyslela celý víkend. Lov vždycky nahráváme. Na, terče mění nejhorší. Utíkej, chlapečku, utíkej. Ustup. Klid. Bože můj. První seznámení s Chřestýšem Západním. Lovci se vydali hluboko do nížin.
Ale teprve, když probudili tvora spícího v divočině, začal ten pravý lov. Počkej, můžeš popojit to, a? Žeš ve mně, jo. Já jdu teďka zvít ty zvrtek, ty Toto jsou jejich záběry. Hele, klid, nechceme zvěř vyděsit. Jsme blízko posedu, co jsem postavil. Je to nádhera. Kluci, rád bych řekl, že si vážně moc vážím toho, že jste mě sebou vzali na tenhle výlet. Znamená to pro mě hodně a chci, abyste věděli, že se o Abby dobře postarám. Jasně, jasně, to je hezký, ale já lidi soudím podle toho, jak se chovají tady. Všechno ostatní je... prostě jen všechno ostatní. Beru. Snaž se to nepodělat. Díky, kámo. Nejznámější setkání s příšerou z Fauk se odehrálo v květnu 1971. Fordova rodina vypověděla, že ten tvor napadl jejich dům. Něco prorazilo přední okno a pokusilo se jí chytit. Když volala o pomoc, vrátil se její manžel s kamarádem z lovu a toho tvora vyděsili. Asi za hodinu pak ale její manžel stál na verandě zády k lesu, něco ho popadlo, stáhlo z verandy a mrštilo s ním o zem. Zdá se, že jde o tvora z bažin, opici podobného tvora, měřícího mezi 1,50 a 2 metry, podobajícího se člověku, až na to, že má srst. Setkání s ním hlásili také lidé, kteří venku tábořili, a ten tvor je obvykle k lidem agresivní. Hlavním předmětem zkoumání se stalo právě to, zda na člověka tento tvor útočí záměrně. Dobře, takže tam máme i pojednání o tom toho, což je super, že teď lidi ví, jako ví všechno o tady jako hošem, že jo. Jsou chytřejší lidi, než ty, kteří někoho zadělali. Páni, je to tady nádherné. Že jo? Přesně jak jste říkali. Vidíš tamhle ten strom? Ano. Tam jsme minulý týden viděli toho 12-teráka, jak jsem ti říkal. Jasně. Přesně tam. Myslíš, že se vrátí? Musíme počkat a uvidíme. To je pecka. Co je to? Co? Je to medvěd? Kde? Nepoznám přesně, co to je, ale je to něco velkýho. Víš určitě, že to není člověk? Je, sakra! Levi, musíš nám říct, než vypálíš. Myslím, že to dostal. Sakra! No tak jdeme. Vidíš něco? Nevidím tady nic. Musí tu někde být, trefil jsem ho. Nikdy neminu, to víš. Co to je, Jáška? Keju se. Matthew, vidíš něco? Nic. Co to tu smrdí? Fuj. Co je to? Matthew, to jsi byl ty? Ne, kluci, co je to? Co tam máš? Nevím, co to je? Co to sakra je? Není to jelen, to ti můžu říct. Byl to medvěd? Co to je? Co jsi to trefil? Au! Nevím, co to je, ale v tomhle smradu se sem jelen nepřiblíží. Jdeme na posed. Ztratil jsem chuť k jídlu. Příšera z Fauk v podstatě odpovídá popisu saskvače. Tedy je to chlupatý tvor s dlouhýma rukama, houpavou chůzí. S tím rozdílem, že víc připomíná opici. Opice prokázaly pozoruhodnou inteligenci jak v divočině, tak v zajetí.
Nedávný objev potvrdil, že šimpanzí samičky vyrábí jakési oštěpy a že je předtím, než je použijí, ostří zubama. Jejich intelekt je v mnoha ohledech vyšší než u dětí. To vzbuzuje celou řadu otázek kolem evoluce a také etické otázky ohledně toho, jak se k ním chovám. Musíme si uvědomit, že jsou to divoká zvířata. Nejsou zvyklá na životní styl mezi lidmi. A o to překvapivější je, že se dokáží chovat tak příkladně. Ano, to má pravdu. Pustí šimpanzi zručí na člověka, jak popisoval, myslím, že steak, no, já nevím kdo, ale popisoval to tam u těch šimpanzů. Oni prostě dokážou všechno sníst. Obličej, kočet. Ne, jenom obličej kůži. To je jediný, po čem dal. No, ale kdo je tam. Je to máma taky. Což je taky lehká kůže. Která se lehce potáhne. No, takže je to takové, no. Tento tvor je silně teritoriální, násilný a agresivní. Nemá vlastnosti jiných primátů z jiných koutů světa. Určitě. Mě říkal to ještě někdo, že tam slyšel ten původní dubbing, že by měl mít to, ale to bez toho auda. Ne, on to musí. Kámo. Je to bezpečný, kluci? V klidu. Postavil jsem ho vlastníma rukama. Myslíš, že bych na to lezl, kdybych tomu nevěřil? Dobře. No tak, podej mi zbraň. Dobře. Tak jo, jdi na to. Ukaž tomu žebříku, co proto. Stupínek po stupínku. Zvládneš to. No tak, do toho. No tak. Aj. Jo. Úplnej Tarzan. Corbine, pomož mu, jinak tu budeme celý den. Dobře. 16 hodin. Lovci vylezou na posed, ale ani po hodinách čekání není po zvěři ani památka. A tak se začnou nudit a vymýšlí hlouposti. Co kdybychom Matthewa poslali na lov sluk? To by šlo, je jich tu okolo hodně. Matthew, už jsi někdy chytal sluku? Ne. Lov sluk je složitá věc. Povídej, Corbine. Dobře, poslouchej, Matthew. Zůstaneš tady? A my půjdeme do lesa a sluky naženeme k tobě. Hned jak se k tobě přiblíží, můžeš ji praštit kackem. Takhle a dáš ji do tašky. Děláte si ze mě srandu? Myslíš? Připadá ti tohle jako sranda? Mluvím vážně. Sluka. Jdeme do lesa. Dobře. Momentík. Co je? Málem jsem zapomněl na tu nejdůležitější věc. Povídej. Umíš kvokat jako slepice? Jo. Mluvím vážně. Jo, dobře, umím to. Fajn. Jestli chceš sluky přilákat k sobě, musíš kvokat jako slepice. Dobře, jen tak dál. Dobře. Jdeme do lesa. Nezapomeň kvokat. To ne. Teda. Sledujte, jak zkušený lovec sluk hledá svou kořist. Je docela dobrý, podívej na něj. Vede si dobře, musím říct. Sakra, co to je? Dělej, musíme tam. Matthew! Bože můj, co to bylo? Co to sakra bylo? Já nevím, ty jsi to viděl líp, co je to? Bože můj, nikdy jsem nic takovýho neviděl. Matthew! Bývají! Abby nás zabije, jestli ho nenajdeme. Přemýšlím, dej pokoj. Slyšíš to? Co? Nic. Žádný ptačí zpěv. Švitoření, nic. Najdeme ho, než bude pozdě.
Jdeme. Největší opice, co kdy žili, se jmenovali gigantopitekové. Jejich ostatky se našly v Indii, Pákistánu, Číně a ve Vietnamu. O gigantopitécích víme z nálezů stojiček, které se našly v Číně ve 20. letech. Víme o jejich anatomii velmi málo, až na to, že z těch obřích stoliček dokážeme odhadnout jejich velikost. Odhaduje se, že mohli mít něco okolo 300-350 kilo, možná až půl tuny. A měřili ke 3 metrům. Většina fosilních nálezů existenci velkých opic potvrzuje v době před 15 až 20 miliony let. Ale fosilní nálezy gigantopitéků pochází možná jen z posledních 100 tisíce let. To znamená, že možná ještě poměrně nedávno žil v Číně velký opici podobný tvor. A možná, že díky spojení mezi Asií a Severní Amerikou přes pevninskou šíji se tak tito tvorové mohli dostat až na středozápad Spojených států a podle některých lidí to může být původ legendy o Sasquatchovi. 20 hodin 30 minut. Matthew! Co když je mrtvej? Není mrtvej. Co to bylo za zvíře? Nevím. Co když to byl Sasquatch? Nic takového není. To si jen vyprávějí děcka ve škole. No tak co to sakra bylo? Nevím. Viděl jsi někdy něco takového? Ne. Já taky ne. Zbláznil ses! Ticho! Mohl jsi zastřelit Matthewa! Jdeme dál, pojď! Co je to? Levi! Pojď sem! Posvěť mi sem! Co je to? Pojď sem! Co je to? To je krev? Podívej na to! Ale ne. To je to. Jsme mrtví. Dobře, dobře. Musíme ho najít. Nech mě myslet. Kudy máme jít? Bože můj, střílej! Bože můj! Bože můj! Akta Z. Zjevení. Ačkoliv obyvatele okresu Miller hlásí setkání s tímto tvorem již od roku 1946, zdaleka největší slávu si tento tvor zažil v roce 1973, kdy ho světu představil film Legenda Bažin. Podívejme se na tento děsivý film. Film Legenda Bažin, uvedený v roce 1973, proslavil Sasquatche amerického jihu známého jako Příšera z Fauk. Režisér Charles B. Pierce si prý půjčil trochu peněz od dopravní firmy a natočil tuhle hororovou klasiku, která vydělala přes 20 milionů dolarů, měla dvě pokračování a inspirovala budoucí trháky, jako byla Záhada Blair Witch. Film byl natočen přímo v oblasti s pomocí místních a očitých svědků. Bože můj, střílej! Bože můj! Bože můj! Bože můj! Chvíle mi to vypadalo, že Příšera z Fauk je minulost. Že už se legenda vyčerpala. Ale v roce 1997 bylo hlášeno neméně než 40 setkání s Příšerou z Fauk. Jestli je pravda, že Příšera z Fauk není skutečná, ale jen folklor, jak všechna ta svědectví vysvětlí? Vědci věří, či odhadují, že na Zemi za celou dobu žilo celkem asi 10 milionů druhů zvířat. A pravda je, že my obýváme jen 10% Země. Kolik neznámých zvířat ještě můžeme objevit? Je překvapivé, kolik zvířat jsme na světě objevili teprve v posledních desetiletích. Obvykle to jsou zvířata vážící jen pár kilo. Nic, co by odpovídalo velikosti záhadných savců, jako je Sasquatch. Nicméně i v dnešním světě, v 21. století, existují bez pochyby zvířata, která ještě neznám. To neznáme. Corbine, jsi v pořádku? Jo. Kde je Levi?
Kde je tvůj bratr? Dostalo ho to. Jak jsi sakra utekl? Ta střelba ho nějak vyděsila a zmizel. Od té chvíle se schovává. Musíme odsud vypadnout. Vrátí se to. Matthew, myslím, že jsme v jeho doupěti. Vrátí se. Jo. Tady zůstat nemůžeme. Poslyš, když najdeme posed, můžeme tam přečkat. Nebo to můžeme zkusit zabít. Sotva to uvidíme, je to, jako by jsme se nabídli na podnose. Tak dobře, dej mi tu kameru. Tak, co to děláš? Zblázil ses? Ne, podívej, nechci, aby to zvíře vědělo, kde jsme. Světlo potřebujeme. Ne, nepotřebujeme. Tak, vidíš něco? Ne, je klid. Běž dál. Určitě? Jo, pořád dál, je klid. Běž dál. Šš, jen dál. Co se zůseká? Budeme v pořádku. Co to bylo? Jak něco uvidíš, tak řekni a já to zastřelím. Dobře, jen klid. Pojď dál, pojď dál. Určitě. Věř mi, Corbine. Je přede mnou. Pojď dál. Vidíš nějaký pohyb? Někde, kdekoliv. Hele, řekni mi, Corbine. Vaří tvoje máma mizerně? Co? Protože tvoje sestra je jedna z nejhorších kuchařek, co jsem kdy viděl. Jo, je příšerná. Nikdy jsem nezažil, že by někdo spletl cukr a sůl. Nic horšího jsem nejedl. Neustupuj, neustupuj, dál kupředu. Pušku nahoru. Vidíš někoho? Je to dobrý. Ne, nic tam není, vidím dobře. Bože můj, kde to je? Je to dobrý. Sakra, jde si pro nás, musíme utéct. Ne, musíme kupředu. Je přímo před námi. Bude to v pořádku, jen drž pušku pevně. Dostaneme ho. Bože můj. Corbine, vrať se. Corbine! Bože, Corbine, co se stalo? Narazil jsem do stromu. Dobře. Jsi v pořádku. Co to je? Co to je? Nehýbej se. Bože můj. Lívají. Ale ne. Poslyš, musíme vstát a dojít k posedu. Dobře, neboj se. Kde máš pušku? Nevím, asi jsem ji upustil. Já se po ní podívám. Tak jdeme. Mám ji. Dobře. Corbine, pozor! Matthew! Bože můj, bože! Matthew! No to se je. Bože. Díky bohu. Dobře. Ale ne. No tak. Pomozte mi. You will die. Halo. Bože. Sakra, no tak. Podle prvních zpráv se lovci Matthew Barton, Levi a Corbin Knox
stali obětí medvědího útoku, a to podle rozsáhlých zranění na jejich těle. Ale pro obyvatele Fauk v Arkansasu je tento incident jen dalším kouskem do skládačky příběhu o Sasquatchovi amerického jihu. Tato legenda je stále živá, stejně jako jiné, které přežívají navzdory mnoha nejasnostem. Jak se mohou tito tvorové schovávat před neustále se rozšířující civilizací? Jde o mýtus či skutečnou příšeru? Žijí mezi námi? Tento příběh byl inspirován možností, že skrytí tvorové existují. Ano, existuje, to je známa, protože jestli oni to dokážou přežít až do tohoto roku, tak Jako, no, oni dokážou jako všem přežít. Že prostě tohle bylo trochu kratší a doufám, že si to jako užili. Teď byla videa z akty Z, takže uměli se kraža zatím čas. Tomorrow is...